Sluší. A my ve studiu vítáme jednoho ze zápasníků MMA, podívejte na něj. Hlavně to na mě vidět, že jo? Gladiátor. To velké. Ne, to je akorát, já jsem trošku zubnul teďka, abych prostě Nejsi tréninku, je to jasný. abych jako váhově se do toho vešel. Podstatní je, že Fanda je hlavním mediálním partnerem turnaje GCF 26 Fight Night, který se uskuteční v sobotu v Praze. A my vás teď pozveme s lidmi, kteří tam jsou, budou tam zápasit a taky někteří to organizují. A to je Michal Háša Hamršmíd. Dobrý, ano. A máme tady taky úplně jedničku těžké váhy v České republice, je to Viktor Pešta. Dobrý den. Pánové, dobré ráno, tak pojďme si nejdříve vysvětlit zápasy MMA. Přeci jenom v České republice to není až tak známý sport. To je pravda, tak MMA vlastně jsou smíšená bojová umění a jedná se o všechny bojové sporty dohromady. Vy tam vlastně můžete používat techniky ze zápasu, techniky z juda, z boxu, čili můžete kopat, bouchat, házet, škrtit. Takže i do očí píchat. Ne, samozřejmě to má svoje pravidla, má těch pravidel hodně, takže vy nesmíte útoky na genitálie, na oči, uši, na páteř, na hlavu nesmíte házet. Ale můžete vlastně to, co je dovolený v jiných bojových sportech, můžete používat tady. Aha, takže i tajský box je obsažen? Přesně tak, údery, lokty, koleny. No my jsme říkali, že v České republice to právě není moc známé, jakou to má fanouškovskou základnu tady u nás. No tak ta fanouškovská základna je menší než třeba ve světě. Víceméně to jsou lidi, kteří to aktivně provozují nebo třeba se znají s těma zápasníkama. Takže jako je malá ta fanouškovská základna. Třeba ve Spojených státech to jako je jeden z nejsledovanějších sportů, takže i lidi, co sami nikdy necvičili, tak to zajímá a třeba tomu trochu rozumí od pohledu. Takže v tomhle jsme trochu nevýhodě u nás. No hlavně ve Spojených státech jsou zápasníci opravdu na úrovni a na výši, že se to dá srovnávat snad s hráči NBA, NHL. To slávou. No, jo, přesně tak, že na výši kluci jsou samozřejmě. Tam jsou braní jako, to jo. Tam jsou braní jako atleti, třeba v Kanadě. No, jasně. Vlastně St. se stal 3krát nejlepším sportovcem roku a tady to jméno nikomu neřekne, když řeknete Sidney Crosby, tak to každý zná, ale ten vlastně skončil až za ním v té anketě sportovec Kanady. My teď z té klece vidíme také záběry. Musím říct, že to je velká show. I slečny krásné přišly tento večer. To je hlavní. Jak je složitá příprava na takto velký zápas, turnaj? Tak příprava je samozřejmě náročná, protože hlavně co se týče po té kondiční stránce, protože tam člověk musí jednak zabírat jakoby silově a jednak švihově, když to vezmu třeba v boxu, tak tam víceméně člověk jenom jakoby švihá ty ruce. Právě třeba v zápase nebo v judu zase člověk hodně tahá, tady jak se to kombinuje. Tak je to docela náročný. Víceméně dalo by se říct, že jakoby s tím boomem MMA začal i jakoby boom nových kondičních tréninků, takzvaný crossfity a podobně. Takže ta fyzická kondice je opravdu důležitá a jako není úplně radný podcenit. No, většinou to špatně dopadne, když si někdo nemá úplně v pořádku. No. Pánové, co nás čeká 7. prosince v Praze? To jsem se taky chtěl zeptat. Tak čeká nás asi největší jakoby, bojová událost těch smíšených bojových umění u nás, vlastně GCF 26, 26. pokračování tohle turnaje, které ponese titul Fight Night. Bude tam 8 profesionálních zápasů, z toho 3 titulové. O tady ty pásy se bude bojovat. Jeden vlastně bude i Viktor Pešta, pak tam bude Carlos Vemola s Tomášem Kuželou a v třetí váhově, to jde do 93 kg, se představí Martin Scholz s Jirkou Procházkou. Takže to bude jedna velká nádhera. Bude to jedna velká nádhera, dívky tam budou. Ano. Fanda je partnerem, takže na Fandovi samozřejmě můžete také tyto zápasy sledovat. Vám držíme palce, co to povede. Budeme si povídat ještě jednou, ten pás Petrovi slušel, takže zabíráme, jo. Dobře, to necháme. Chlapi, díky. Není zač. My si ho jenom půjčíme a potom ho zase vrátíme. Když jsme u těch pohádek, že jo, tak za chvilku si taky jednu dáme. Ogi a škodíci. Fanda je hlavním mediálním partnerem turnaje GCF 26 Fight Night. Tenhle zápas nebo tyhle turnaje budou v sobotu a my se necháme pozvat spolu s našimi hosty. Je tady Michal Háša Hamršmíd, dobré ráno. Dobré ráno. A Viktor Pešta, pěkné ráno. Dobrý den. Máme nové diváky, přece jenom čas pokročil. Pojďme vysvětlit, co to je MMA. Tak MMA jsou vlastně smíšená bojová umění. Jedná se o sport, kde jsou skloubeny všechny bojové sporty dohromady, čili vy můžete používat techniky ze zápasu, z juda, z boxu, to znamená kopat, bouchat, škrtit, páčit, používat hody, chvaty. A co je zakázáno? Těch pravidel je hrozně moc zakázáno. Z těch hlavních třeba nesmíte útočit na genitálie, do očí, nesmíte na páteř útočit, házet na hlavu, nesmíte na krk, můžete použít tlakem, nesmíte bouchat. Těch pravidel je hodně, jsou na to dohlížený. Když by to shrnul, vy můžete používat to, co je dovolený
ve sportech jiných bojových, i olympijských a ty fauly, je to široká škála. Ty jsi jednička v těžké váze v Čechách. Jak se dostal k tomuhle sportu a z čeho vycházíš ty, když jsme slyšeli, že to může být použito mnoho bojových stylů? Je to tak, ale ona bych se trochu upřesnil, že dneska už to není tak, že by někdo dělal nějaký bojový styl a ten prosazoval v té svojí hře. Já si, že by tam přišel judista a zkoušel tam judo. Ale je to tak, že prostě už toho je komplexní jeden bojový sport a ty techniky jenom vycházejí z těch jako jiných sportů, ale všechny jsou upraveny přímo pro to MMA. Nicméně teda k té původní otázce, já jsem přímo s MMA začal, jiný bojový sport jsem nedělal, dělal jsem teda musado předtím, což ale jako není bojový sport, to je prostě jako sebeobrana. Ale řekněme k nějakému tomu mojímu zaměření, tak to je to taky takový to zápasnický spíš než zápasnický a boj na zemi. To jako to praštit s tebou do trávy a je to prostě. Praštit se soupeřem na zem a tam dobít, to je pro mě ideální. Ty jo, to je drsný. Zalehnout ho. Wow. Tak někdo třeba praští. Kolik máš kilo? Teď to nemyslím nějak špatně. Já mám tak 110, no. To by bolelo. Michale, ty jsi organizátor, co nás čeká toho 7. prosince? Bude se zápasit o tenhle nádherný pás? Přesně tak, o tenhle pás se bude zápasit ve 3 váhových kategoriích. V těžké, tady Viktor Pešta se utká s Lukášem Dupou, pak ve váze do 93 kg, takže taky takový prckové, Martin Čolc a Erika Procházka. A pak ještě v 84. Carlos Vemola, vlastně Čech, který bojoval v UFC, se utká s Tomášem Kuželou, plus tam bude ještě 5 superfightů a je to 7. prosince. Takže každý ve svých kategoriích a potom jako máme jeden pás, já tomu moc nerozumím. Ne, ty pásy jsou 3, tady ten jo, pás tak super, tak já si myslela, že máme jenom jeden, tak se říkám, pánové se budou muset ještě porvat mezi sebou. Takže jsou pak na routu. No, Jestli vyhraješ, tak vyrazíš do Ameriky. Co tě čeká v Americe, pokud vyhraješ? No tak ono to není úplně tak, jako že když bych vyhrál, tak jedu do Ameriky, když prohru, tak nejedu. Potřebuješ body asi, ne? No, tak spíš to je jako otázka pro manažera, jakoby to je jako ten, jako tam se odvede nejvíc práce. Já mám teď domluveno, že budu trénovat v lednu s Alexandrem Gustafsonem ve Švédsku, což je to světová dvojka v polotěžké váze, takže opravdu jako velká hvězda, asi největší hvězda Evropy. A teda od tamtud už je do té Ameriky opravdu jen krůček, tak doufám, že by to jako mohlo vyjít. No. To ti moc přejeme, to by bylo skvělé. Proč tam je ta klec, kluci? Vy jako vás nechtějí pustit mezi diváky? Aby možná nevypadli. Ne, to je z bezpečnostních důvodů. Ono se to pořádá někdy i v ringu nebo na žíněnce, ale se v tom ringu můžete vypadnout, když házíte nebo spadnete mezi provazy, musí se zápas přerušit, vracet se zase, restartovat se znova, když to ten oktagon, vy nemůžete vypadnout ven, to je první věc, a můžete i dokončit ty techniky, takže je to pro plynulost toho boje a je to atraktivnější i pro ty lidi. Může někdo někoho hodit na tu klec a tam ho pořádně zbušit? Může. Používá se ta klec, jo? Používá se klec, můžete ji použít i k tomu boji, nesmíte si ji chytat, přidržovat, ale samozřejmě jako odrazit od ní. Jako v hokeji využíváte mantinely. Ty jsi chtěl, Viktore, něco říct? No, jenom to samé, třeba se používá na vstávání, že člověk na zemi a může se po ní opřít, když vstává ze země, nebo naopak přitlačit soupeře. Je to taková berlička dá se s tím dobře pracovat. Když to třeba s těma provazma v ringu se moc pracovat nedá, no. Mně ještě tak napadá, jestli se to počítá jako ve fotbale, jestli sbíráte body postupně během toho celého roku a potom jakoby se posouváte dál a dál v tom žebříčku. Jo, je to tak, vlastně, když vítězíte, tak vlastně v žebříčku stoupáte. Samozřejmě, když máte těžšího soupeře, máte lepšího, tím víc bodů získáte od toho rankingu. Samozřejmě, když budete porážet jenom soupeře, kteří jsou pod váma, tak se moc sunout nahoru nebudete, a když porazíte před sebou, jdete výš a výš. Kromě Viktora, kdo je největší hvězdou a na koho je největší lákadlo? Tak určitě největší lákadlo to GCF 26 je Carlos Terminator Vemola, který vlastně žije v Anglii, zápasil v Americe, v Brazílii a v Čechách si představil vlastně poprvé minulý měsíc. A vy se nepotkáte, on je jiná váha. On je střední váha. Asi těžká. No, že by to zaleh. No a kdy to všechno vypukne 7. prosince, to jsme říkali v 7. kolik? prosince v 7:30 večer v Clarion hotelu. A Fanda je samozřejmě partnerem, takže vás zveme. Pánové, ať se daří. Tobě, ať vítězství a tobě, ať se daří při pořádání takovýchhle úžasných mačů. Díky moc. Díky. Budeme držet palce a teď si dáme něco dobrého. Nebudeme péct, i když Pavlína Beržijová je pekařka, je to taky cukrářka, která nám připraví nepečené cukroví v Tesco mě schutí. Je to věda.